Teď už slibovaný rozhovor s účastnicí nelegální party, kterou rozehnali policisté. Poslechněte si, jak večírek vypadal i to, jak ho ukončili policejní zákroky. Věděla jsem, že to je nelegální party. Suďte mě, jestli chcete. Vím, že tyhle nelegální party začaly asi před měsícem. Nikdo nenosil roušku, ani já jsem neměla roušku. Nikdo nenosí roušky na těchto ilegálních mejdanech. Hele, jsem tady na Erasmu, rodiče mám daleko a potkávám se jen s ostatníma z Erasmu a rodinu mám ve Francii. Navíc jsem koronavirus už prodělala, tak se nebojím. Drogy, jasně, že tam lidi brali drogy, to není na takové party překvapivé, ale já nebrala nic. Drželi nás tam asi 2 hodiny ve sklepě, nevěděli jsme, co dělat. Chtěla jsem po policistech vodu a říkala jsem jim, že mám sakra svoje práva. Pustili mě jako poslední, protože mám dost nevymáchanou pusu. Řvala jsem na ně, ať mi sakra dají vodu. Chvilku jsem nevěděla, co se děje, jestli mě třeba neznásilní nebo tak něco. Nás velmi mrzí, že se této slečně náš zásah nelíbil. Pro příště bych jí doporučil, aby zůstala doma a určitě nebyl mít s námi takovéto potíže.